Zdravím všechny u novýho videjka. Jo, tímhletím úvodem se chci omluvit všem sousedům, co bydlí okolo nás, jo. Já vím, že toho litujete, jo, jedeme dál. Dneska jsem hrozně nahypovaný, takže se za to omlouvám, asi jsem se dobře vyspal. A nebo to bude tím kilogramem kofeinu, co mám v sobě. No nic, můžeme se pustit. Ježiš, tady je bordel jak svině. Počkejte chvilku. Ježišmarja, co to sežralo? Hej! Ok, už se tady dá konečně točit. Říkejte mi hospodinko, prosím. Intro! Tak jo lidi, ježišmarja, sorry, to vás muselo hrozně bolet, sorry. Hned tak za začátku děkuji za hezký ohlasy u minulého videa, jo. Díky, že jste koukali, díky, že jste lajkovali, jo. Tohleto videjko můžete taky lajknout. Díky. Já mám vlasy jak Jimmy Neutron. Řekl jsem se, že když to minulý videjko byl as, tak to teďka uděláme tak trošičku jakoby jinak. Trošičku jako revolučně, jakože nějakou bombu. No a představte si, vzal jsem koncept asku a otočil jsem to. Já se ptám otázky vás a vy odpovídáte mě. Já vím, úžasný, já vím. Za mě je tohle asi nejoriginálnější content u na... Dejte to pryč, jděte si pryč. Ještě jedna věc, kdyby se vám tenhle ten díl líbil, jo, tak bychom z toho mohli udělat sérii. Jenom je tady jedna věc, že já nechám vás tuhle tu sérii pojmenovat, jo. Není to tak, že bych nedokázal vymyslet název, ne. A otázka pro dnešní díl byla, popište tenhle ten channel třemi slovy. Takže všichni víme, jaké komentáře tam budou. OK, jdeme na to. Mohl bych si možná zapnout nahrávání obrazovky. Jo, Adame, to bys mohl. Jo, díky. Tady mám hned první odpověď, jsem strašně zvědavý, co to bude. Your mom gay. Moment. Tohle bude dvakrát větší hardko, než jsem čekal. Na toho se musím jako připravit. To nejde. Vidíte, co se mnou děláte? Vidíte to? Alkohol až od 18, to je vám doufám jasné. Dobře, tak jo, jsem ready. Jedna odpověď nás přece nezastaví, ne? Jdeme dál. Family friendly content. Jo. Přesně tak, já jsem nejvíc family friendly tvůrce na české scéně. OK, kašleme na to, jdeme dál. Třeba tahle zapálím ti les. Kamo, to by to možná nedochází, ale já jsem teď absolutně imunní vůči hořícím lesům a takovým věcem, protože já mám byt. Už se odstěhuj. Já, nikdo tě tu nechce. Vypadni už. Jo, takže takhle. Jeden velký cringe. Tady asi nemám jak oponovat, to prostě jenom tak jako pokorně schýlím hlavou a budu pokračovat dál. Ale pojďte, jo, pojďte, to zvládnem, nějaký vtipný odpovědi, pojďte. Vidrail. V-I-D rail. Díky. Vojtěch Koudelka si prostě řekl, fuck the system, já nic vymýšlet nebudu, já prostě rozdělím slovo, ano, dokonalý. Mua. Slunce, seno, erotika. Krištofe, no tak, kdybys tam hodil třeba slunce, seno, trash content, jo, tak by to bylo vtipný, zasmáli bychom se a udělali bychom, že ten týpek je dobrý. A takhle si tam prostě jenom napsal název filmu, jo, takže hodnotím třeba 6 gumítky. Nevím, jaký to je hodnocení, ale nechápu tvůj kanál. To se vůbec nedivím, jsme dva asi. Nejlepší cringe intra. A jelikož vy máte ty intra tak strašně moc rádi, tak já vám teď jedno dopřeju úplně, že bonusový intro, lidi. Bonusový intro! Já jsem YouTube král! Já jsem YouTube král! Intro, story, outro. Popravdě, teď jsem jako hodně překvapený, že vážně třemi slovy se dalo popsat celý můj channel. Job. Skvělá pravidelná tvorba. 2,5 z těch slov jsou lež. Uhaduješ, která? Budu hádat. Myslel si jako, že skvělá a pravidelná jsou lež. Že jo? Že vlastně tvorba. Díky moc. Najvjače. Jak se to čte? Najvjače, YouTube. Najvětše. Já, mě to úplně triggeruje. Najvětše. Řeknu to česky, řeknu to polsky, ale slovensky. Najvětše. Najvětše YouTube sračky prostě. Dobrý, OK. Řekl jsem to, jo? Řekl jsem to. Kde máš les? Tady mám les, tady. Ve svém srdci. Nejlepší zelená bábovka. Tady Matyáš Maršálek si myslel, že napíše 3 random slova a bude to jakože hrozně vtipný. Ne! Jediný, kdo tady může říkat nevtipný věci, jsem já, jo? Domluveno. Škoda plýtvat slovy. Jo, tak to jsou slova, které jsem slyšel od mámy úplně furt. Is this loss? Kámo, jsme za jednou polovinou roku 2018. Loss mými jsou už největší normý věci. Kašlete na ně, oni jsou úplně všude, vykašlete se na loss mými. Vidrail.
Na další dvě slova nejsou peníze. Naprosto to rozumím, ale i tak děkuji, že se zapojil do naší konverzace. Videa jednou ročně. Lidi, prostě to někdy nejde, víte co? Vy nemůžete nutit to kreativní myšlení, aby se zapol samo, jo? Někdy to trvá díl, někdy ten proces, jo, kecám, prostě se mi někdy nechce, jo, jedem dál. Kreativní k bobavení, kvalitní bobavení. Hýbající zvířátka pro bobavení. Kam jsem se to dostal? Ježišmarja, ty jsou tak roztomilý, pane bože. Tohleto video se začíná hodně zvrtávat. Mrtvý, rakovinotvorný, zapomenutý. Mě nejvíc dostávají ty dva srdíčka tam na konci, jo, ale jinak nevím, jak se k tomu vyjádřit. Prosím, rychle hoďte tam další odpověď. Kill myself. Reakčně uchylný channel jednoho psychopata. Minecraft hentai aktor. Cože? Co? Ne, to není pravda. V tom Minecraft pornu jsem vážně nehrál já. To byl nějaký člověk, co mi byl hodně podobný. Další otázka. Ty ještě točíš? Tuto otázku se někdy pokládám sám sobě, takže jo. Lenivý. Hele, Leonarde, kdo je tady línej? Ty jsi měl napsat tři slova, máš jedno, jo? Ty seš tady línej. Už nemůžu. Lobotomie na druhou. Cringe. Čáry, máry, medík. Moment, teď si musíme promluvit, ono, to si ještě někdo pamatuje? Celý tohleto moje cringe období z minulosti není zapomenuto? Ne. To nemůže být pravda. Jedno slovo stačí. Tak napiš jedno, aspoň jedno. Aspoň jsi to jedno mohl napsat. Jaký jedno slovo stačí? Jaká je odpověď? Chyba mi les. To mě taky peto 6. To mě taky. Almost dead meme. Každý den video. Siri Chipmunku. Asi seš na jiném channelu. Co to kurva? Vadím. OK. Lepší než ty. Počkej. Jakože můj channel je lepší než já, nebo já začínám z toho bolet hlava. OK, dámy a pánové, tímhletím jsme vyčerpali všechny tyhle ty vaše odpovědi. Já děkuji, že jste se zapojili a určitě hoďte like, jestli se vám tohleto videjko líbilo a jestli chcete, aby tahle ta série pokračovala. A taky hoďte like, jestli chcete být ve svém životě šťastní, protože jestli ho nedáte, tak zemřete sami na smrtelné posteli obklopení nicotou a budete si říkat, proč já sakra nedal like na tohleto video. OK, já se s vámi loučím. Uvidíme se zase příště. Outro. Ale ne. To video nemá 10 minut. Adam mě zabije. Musím něco udělat. Vadíme. To video nemá 10 minut. Co mám dělat? Já nevím, tak tam dej třeba nepovedený záběry. Vadíme. Píči, já rozbil telefon. Ježiši. Jak se to mohlo stát? Jako hodně. Je tenhle telefon, já myslím, že svůj. Ne. Díky moc, ale chybí asi ještě trošku, takže napadá tě ještě něco? Možná mě něco napadá. Čaute lidi, dneska jdeme prohledávat popelnice. Kámo. Co? Je iPhone. What the fuck? Co? Cože? What? To je tvůj? Ale hovno. Jebe ti. Ale ty už máš jeden, ne? Jo, mám druhý, funkční. Dáš mi ho? Kámo, jo, nás. Díky. Mám tady ale fakt ještě něco. Já ti nevěřím, ale nějaký prank. Fuťák. Hele, Vadime, myslíš, že už to má 10 minut? Nevím, podle mě bychom tam ještě mohli něco dát. Kámo, já už nevím, co tam dát. Nevím, co mám vymyslet, když nebude 10 minut, nebudou views, YouTube to nebude doporučovat, nebude cash, když nebude cash, nemůžu točit další. Jak to do prdele ještě? No, nech to prostě plynout, kámo, ono tam prostě... Jo, nech to plynout, ono se to natáhne samo, že? Jo, teď už... No, dobrý, jak natáhnu video na 10 minut, já už nevím, já už jsem zoufalý, fakt prostě, jak dostáhnu video na celou obrazovku, Ježišmarja, žádný důležitý informace. Ještě to furt není teda, myslíš? Asi ne, já nevím, jak dlouho to trvá, já mám úplně špatný pojem o čase. Auto už teda nemůže být, už tam bylo. To už bylo, to už je po autu. Kurva. Lidi, já už nevím, já... Asi se na to vykašlu, prostě to nemá to cenu. To video prostě nebude mít 10 minut. YouTube to nebude posílat dál, protože to nebude mít 10 minut. Žádný watch time, že jo? Já jsem se fakt snažil, aby to bylo vtipný, aby vás to bavilo, já nevím, kašlu na to.
Fuck it. Ruším to video, prostě nebude mít 10 minut. Tak. Adame! Adame, 20 minut! Yes! 20 minut.